Dámy a pánové, naším dalším hostem je Libor Zámečník. Pan doktor Libor Zámečník je doktor, urolog. Urolog. Ale se specializací na... Andrologii. Na andrologii. A díky tomu se zaobírá i... onemocněním penisu, sexuálními dysfunkcemi. A? A implantáty. Implantáty, Leoši. Když je nejhůř, přijde pan doktor Zámečník a implantuje. Ano. Jak se to vyvíjí ten obor? Mě totiž víte proč? Já jsem moc rád, že jste přišel tady, jsou pořád herečky, ženy mají všechno už umělý a říkají, jaký s tím mají trabla a tohle, že se jí vrací jazyk, má nové a takový. A chlapi nic, takže konečně po dlouhý době tady máme někoho, kdo taky nese náhradní díly mužů. No jasně, ale všiml jste si, že chlapi o tom nemluví. Nemluví. Chlapi o tom nemluví. Takže díky. Takhle, mně přišel, a to je hodně let, mail, z ničeho nic, že mi můžou prodloužit penis. Mě zaujalo, jak to vědí. A pak jsem zjistil, že přišel každýmu teda. Ale to byla velká nabídka, pak to chodilo pořád, jsem se tomu posmíval už. Ale nejdřív jsem znejistil. No, ale my ho tady máme, že jo? To je váš tady tohle. Tak prosím vás, nejdřív jenom v úvodu, ještě než si to ukážeme názorně. K vám se může objednat muž? Ano, i žena. Jak žena? I žena, která třeba chce být mužem. Jo, na komplet, jako. Na komplet. To jsme tady měli, to no, jsme. No, to jo, to. Ne, já myslel tyhle ty servisní věci pro chlapy jenom. Může, ano. K vám přijde muž a tahle ta specializovaná problematika souvisí s problémama s erekcí. Ano. Problémy s erekcí, problémy s orgazmem, problémy s ejakulací. Všechno no, prostě grogy úplně, no. Úplně. Takže zařídíme generálku. A když teda dojde k tomu chirurgickému zákroku, tak to děláte vy. S kolegou ještě. A tady, kdybyste byl teda tak laskav. Já se otočím, nikdo nám to nevzal. Ne, tady to ne. Mám. Tak. Já to ani nemusím brát do ruky, jsem zjistil, no. Můžete, to je čisté. No, já bych, není to takový, nikdo, jako... To nikdo neměl. No a teď, kdybyste nám to teda vysvětlil, tak dejme tomu, že teda tam přijde někdo, kdo nechce brát prášky, nic, je úplně vyřízený. Je otázka teda, proč k vám jde, když jako... je takhle zrasovaný. Jsou muži, kteří té sexualitě dávají náležitý důraz. Jo. A není to jenom o věku. Ani, ne, ne. Ani o penězích. Ani o penězích, ne. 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 Jako, řekne, jakým smyslu? Jako, že jsou ochotní zaplatit hodně? Ano. Prosím vás. No jo. A co to stojí tohle? Mám říkat cenu? No, no. Jo, jo. Tak jsou některé levnější. No, levnější stojí kolik? To je nějaká nouzovka na víkend, jo, nebo co? Je to o celém balíčku hospitalizace, platby za kontroly. Dobře, tak dejme tomu, že tam přijdu. Dobře. Jak dlouho tam budu u vás ležet? 1 až 2 dny. 1 až 2 dny, dostanu tady tu servisní soupravičku. Ano, ano. Počkejte, druhý den, když přijdu domů, tak už jsem ready. Jste ready za 4 až 6 týdnů. Ježiš. Za 4 až 6 týdnů? Ano, se to dá spustit. To znamená, já přijdu z nemocnice a 4 až 6 týdnů čekáme. Přijdete z nemocnice, nikdo nic nepozná. Obvykle se tím ten muž nechlubí, že no to celkem má tu generálku. Chápu. Takže si to užije, jede třeba na dovolenou. Jo, na 6 týdnů na dovolenou. A letos bych rád jel sám, no. A přijede v plné síle. A vrátí se jako úplnej Moby Dick. Přesně. Dobře. Takže to se provede ten zákrok 4 až 6 týdnů. A při ano. tom zákroku dostane tady ta levnější varianta. Ta levnější varianta je taková takzvaná polotuha. Tohle vypadá jak propiska. No je to taková tuba nebo no něco, to. Co je ohebné a ten pacient nebo muž si to může nastavit, jak potřebuje. Jako kam ale si to dá? No. Nebo partnerka, no to se... To vypadá, že si to dá do kapsy. Jako znamení dneska nemůžu. Tak
se vzdávám, mám bílou. A nebo takhle, jo? Takhle, vzdávám se. Ve dvojitém provedení se to implantuje do penisu. Jo, to se implantuje do penisu? Ano, ano. Jo, tak on to má chudák v sobě. To má chudák v sobě. No to je jak cystoskopie. No, je to jako tak, akorát, že se to nevyndá. Akorát, že se to nevyndá, a on nebo ta partnerka si to můžou nastavit, jak potřebujou. Ona. No. Co děláš pořád? Ježišmarja. To je ta levnější varianta. No to vypadá, kolik to stojí tenhle ten krámeček? 100 tisíc. Tohle stojí. Tohle stojí 100 tisíc. Ano, ze všem. Jo, jako se všem. Ano. Celá péče o pacienta. 97 tisíc zákroky a 3 tisíce tohle. Musel byste se zeptat u firmy. A proč to nemá tu, že by se dalo aspoň? S tím, že by člověk, já počká, ti to podepíšu a... Teda ještě by to mohlo svítit. Baterka, tuška mohlo. A zároveň... Já ti dojdu pro pití. No takže za 100 tisíc tuhle bužírku. No, no, no. To je takovej trabant. Vy jste tady mluvili... To je trabant, no. To je trabant. To je, když se chci rozejít, že jo? Co to tady, Franto, máš? Nic, to mi prodal pan doktor. Potom jsou takový Mercedesy, nebo Ferrari, nebo Porsche, nebo nevím co. Promiňte, já se jdu napít. Jde se napít. No. A to je co, to je tohle? Tak to je, pozor, ten, co je to tohle? Ten implantát nafukovací. A co je tohle? To je balónek k tomu implantátu, kterým se plní ty cylindry, které jsou vloženy jako do penisu. Nafukovat? Vy nebo partnerka? Ježi. Takže... Takže místo dvou bužírek. To snad není pravda. Dáš si vínu? Ne, já budu teď foukat. A nesmí nafoukat. Funguje to tak, že ten balonek je vedle močového měchýře, je schovaný, naplněný tekutinou. Jak je vedle? Jakože vy ho tam umístíte? My ho tam umístíme. Jo, já myslím, že si ho mám dát vedle ne, sebe. Ne, jak... jakože bychom měl takhle vedle sebe, ne. Je ten mám na těle přidělaný. Je operovaný v těle. On je to, v těle. Nic z toho není vidět. Jo, to je dobře. To je dobře. Ale stejně to hrozná představa, jednou, že mám v těle pružiny. Jednou trubičkou je to spojené s celým tím implantátem. Pardon, když někdo bouchne dozad, nebo nerozbije se to? Nerozbije. A nebo nevyfoukne to, jako? Je to natolik dokonalý systém, to je, že už se neděje to, co se pánům dělo kdysi, když si chtěli zavázat kaničky. No. Tak se jim naplnila ta protéza. No, a nebo nazdar, Jardo. Čili tohle bych měl v těle. To byste měl v těle. Někde. Tohle je jako ten balónek, jo? Ano, ano. A tohle je v penisu, takže taky v těle. Jo, čili já jsem chodící strojovna. No jasně, a jste ovládán tou pumpičkou. A tu ovládám jak? To ovládáte tak, že si vlastně zmáčknete, protože je v šourku. Já si mačkám. Je v šourku, ta pumpička. Takže vy, no ona je v šourku. Když si chcete užít, tak si zmáčknete pumpičku. Jo, a možná se propumpuju, takže už nic nepotřebuju. Záleží. Co děláš, na, záleží na vkusu. Obvykle stačí ne, ale... jenom několik zmáčknutí, takže k tomu už se nedostanete. Pane doktore, takže tady mám tohle někde, jo? Ano. Tohle mám jako v šourku. Ano, ano, ano. Tohle mám vyvedený... To máte v šourku. Venku. Tohle je v penisu. Čili já jdu jako monstrum do ložnice, plnej vercajků. To není vůbec poznat. Zaručuju vám, že no, nikdo nic poznat to není, ale já to vím, že jsem plnej hadic. No, jasně. A teďko... Jak dlouho se pumpuje? 4 až 5krát. Zkuste. Já myslím, 4 až 5 minut, že ne, řekne. Ne, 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 ne. 4 až 5krát. No? Čili dá se to dělat z kapsy třeba? No, jestli máte šourek v kapse, tak jo. Tenhle bych si tam mohl hrát, klidně. Ale tohle, no tohle je Ferrari prostě. Já jim je to Ferrari, no. Ale tak jako mohl byste mě popsat zhruba, jak si představujete to setkání s tou partnerkou? Ano. Protože to, jak to vypadá, je, že ona musí pocit, že přišla do nějaký dílny, kde já se budu pokoušet něco sestrojit a přitom je jenom o sex. Garantuju vám, že to nepozná. No ne, ale neusá bokem. Vy mačkáte pořád něco v té kapse, ale to je prostě v šourku.
No já to tady nechci předvádět. Protože nejsem prase, tak to tady nebudu. V rámci sexuální předehry přece stačí dvakrát, třikrát, čtyřikrát zmáčknout. Ale jaká sexuální předehra? Tohle je hadicová fabrika, hele. To je leda, že musíte odvést pozornost, aby si nikdo nevšiml, co se sebou děláte. No přesně. No a teďko tohle to je... A jak odvedete tu pozornost? Já, no pustím i telku nebo něco. No podívej, to je zajímavý. Pozor, a co když to přepumpuju? Tak to nepraskne. Nepraskne, ne, jak ne, to ne. Víte? Zkoušeli jsme to, nepraskne. No já jsem klikař, už viděl, jak to prdne. A představte si, když to prdne, tak máte doživotní záruku. No to je paráda. No. Nebo Jaru, já se vrátím za rok a... Dostanete novou. Se záručním listem. No. No. Tohle stojí kolik. Vy se na to nechcete šáhnout prostě. Nechci. Já mám podezření, že jste to použil už. Ne. Je to čistý nový, jo? Je to čistý nový. Vypadá to divně. Vypadá to tak divně, protože je to potažené antibiotikem, aby nevznikla. A proč to je dvakrát? Protože máme v penisu dvě topořivá tělesa. Tam máme, jo? No. A tohle kdyby to bylo jedno, tak by to bylo jenom do zatáčky. Že? Jsou dvě. Prosím vás, ale... No. Tak tohle se tam jako implantuje. Ano. A teďko napumpuje se to jako vzduchem teda. Napumpuje se to vodou, která je v tom balonku. No, já musím mít vodu sebou. No, ne, to je v tom balonku. A ještě nějakou z lékárny, od vaší firmy, ne? Ne. To jednorázově při té operaci naplníme balonek, spojíme takovým kontaktem, takže je to... To je pořád stejná voda. To je pořád stejná voda. Po kolika letech se vyměňuje? Nemusí se vyměňovat vůbec. A co v zimě na sjezdovce? Co třeba severský státy? No. No. Pojedu do Norska, hele. Fridexem. Aha! Ne, proto je to v těle, že jo? Že už si tam dal Fridexu, malinko kapičku. No, no. Nemrznoucí směsi do ostřikovače. Tělesná teplota to udrží. Ono to má vlastně blízko k ostřikovači. No. V podstatě ano. A kolik stojí tahle ta hnusárnička? 270 tisíc. Tohle stojí 270 tisíc? No. Jako i s tou operací. I s tou operací ze všem. A divil byste se, no tohle... kolik lidí preferuje to štěstí? No tak tohle hodnotu má asi 320, ale ta operace je ta drahá, ne? No, ano. Kolik let se to dělá? Ty první pokusy jsou samozřejmě, nevím, středověk, starověk, ale ta moderní éra těch penilních implantátů začala v 50. letech loňského. Jo, čili už se to minulého století. Jo. Čili to má za sebou takovýhle vývoj, no tak to se... Takové ty trojdílné implantáty jsou první z roku 72, 73. No ale zase od 50. let se to moc nevyvinulo teda. Protože to vyvinuli už tak dokonale. No ne, ono to vypadá jak takový... Tak mění se třeba tvar pumpičky, mění se ten ventile, kterým se to vypouští, to je důležitý. Mluvíte o tom jak o kole, hele. No. To se vypouští? To se vypouští, no tak erekci musíte někdy zrušit, že jo? Ježišmarja. Takže nafouknete a potom... A vy myslíte, že tohle může prospět normálnímu sexu, takovýhle zatížení? Myslím, že ano. Já bych myslel jenom na ty návody, jako... Vůbec. Počkej, teď na mě nemluv, já se budu vypínat. To, jako... to vstřebají tak rychle. On se ten člověk musí pak jako vypustit, jo? No. To zase si po vode jde někam? Může, nebo to mají v rámci sexuálních her. Jo, jako jo. Takovou zábavu. No. Teď mě Jarůko vypust. Jeden knoflík zmáčknout. A... Jak byste se k tomu nedostal vlastně? Úplně náhodou. Domluvili jsme se s kolegou, že vlastně v České republice ani ve střední Evropě to nikdo nedělá. Ve střední Evropě? Opravdu? Opravdu. Vy jste jako vlastně pro celou střední Evropu jedni z mála? Máme pacienty ze Slovenska, z Německa. Jo. Čili je málo těch... Přijeli i z Londýna. No, tak to vám gratuluju. Děkujem. To jste dobrý. A když přijede z Londýna, tak ho to stojí stejně? Stojí ho to stejně. A ku podivu v Londýně by mu to zaplatili. A přijel k nám. A proč to u nás neproplácej? Jak říkám, možná, až to bude někoho trápit v těch orgánech, kteří to proplácí, tak... Jo, někoho v pojišťovně nebo tak. Třeba. No, tak třeba se to díky nám teď dozvědí.
přijdou k vám a nezapomeňte, až to budete někomu z nich implantovat, říct, bylo by dobrý, kdyby to mohl mít. Kdyby to propláceli. Kdyby to mohl mít kde. Je to problém, protože celá řada těch pacientů by to zasluhovala. Není to jejich výmysl, jsou to zdravotní problémy, které mají. Cukrovka, vysoký tlak, to si nezavinili sami, že? Jsem se koukal na vaše kurikulum, víte, vy máte partnerku a teď čekáte první dítě, teprve, že jo? Teprve, no. No, co pak? Jak se to říká, Kovářova kobyla? No, jsem myslel, no. A pod svícnem a tak, že jo? Tak. Já jsem si to říkal, no. Když člověk pracuje na té kariéře, tak to někdy potom... Někde to uteče, dlouho trvá, no. No tak gratulujeme, no. Děkuji. A to normálně jako klasika. Jo. No tak. No tak člověka napadne, že můžete mít i takový ty vědecký roupy, že jo, znáte to. Že bych to vyzkoušel? No ne, takže člověk si říká schválně, jestli to je funkční. Nebo... Část těch prostředků, které nabízíme, jsem vyzkoušel, třeba tablety. Je dobrý vědět, co těm pacientům nabízíte, že? Ale tohle bych asi ne. Ne to ne, no já bych to jenom... nedal. Znáte to, některý vynálezci se stali dokonce obětí svých vynálezů. Přesně. Doufám, že mě to nečeká. No, my doufáme taky. Libor Zámečník!